Dnes je 9. března. Vítejte u krátkých informačních zpráv, které pro vás připravilo Arcidiecézní centrum pro mládež Olomouc. V dnešních krátkých zprávách se dozvíte o přípravách arcidiecézního setkání mládeže, modlitbě bez hranic a cestě papeže Františka do Iráku. Přípravy arcidiecézního setkání mládeže. Přípravy setkání jsou v plném proudu. Již se nám blíží 26. a 27. březen, dny, kdy se uskuteční setkání online. A co již o tomto setkání víme? Setkání bude začínat v pátek, kdy nás večerem chval provede otec Kamil Obr a Sinaj Klobucké chvály. Sinaj na svém YouTubeovém účtu před pár dny zveřejnila píseň Tebe chválím. Určitě si ji poslechněte, ať víte, na co se můžete těšit. Také na YouTube kanále Centra pro mládež najdete playlist, který je zaměřen na setkání mládeže. Tam již nyní najdete úvodní video setkání, úvod do mota od otce Lukáše Jambora a pozvánku našeho otce arcibiskupa. Dominikán, otec Antonín Krasucký, si pro nás připravil třídílné krátké zamyšlení o životě apoštola Pavla, se kterým je spojeno i letošní motto. První díl s názvem Mladý Šavel je zveřejněno na Facebooku a YouTube a na další díly se můžete těšit po následující dvě neděle. Modlitba bez hranic. Spojme se v modlitbě každý pátek na Google Meet. Nepotřebuješ ani webkameru, ani mikrofon. Jen se připoj a buď součástí modlitby korunky k Božímu milosrdenství a modlitby proti pandemii. Všichni věřící máme pohotovost. Lékaři pracují ze všech sil a teď je řada na nás a na duchovních lécích. Obětuj 15 minut modlitby a uvidíš, jaké se budou dít věci. Sejdeme se v pátek 12. a 19. března, vždy v 19 hodin večer. Papež František během víkendu navštívil Irák jako vůbec první hlava katolické církve. V rámci čtyřdenní návštěvy se setkal s jedním z nejvlivnějších šíjických duchovních Álím Sistáním. Álí Sistání papeži řekl, že křesťanům musí být umožněno žít v Iráku v míru a bezpečí a jejich ústavní práva musí být zaručena jako v případě ostatních Iráčanů. Papež František zavítal také do několika měst, jako je například historické Uru, odkud podle Bible pocházel prorok Abraham, uctívaný jak Židy, křesťany, tak i muslimy. A také navštívil křesťany obývaný Mosul. Přicházím k vám jako poutník míru, abych zopakoval, že jste všichni bratři, řekl papež ve videovzkazu Iráčanům v předvečer příletu. Přicházím jako poutník míru, hledající bratrství a hnán touhou společně se modlit a kráčet také s bratry a sestrami z jiných náboženství. První plody Františkovy cesty byly patrné hned na místě a Irák po papežově návštěvě zavedl nový státní svátek. Den tolerance a soužití. Chtěli bychom vám popřát požehnané dny doby postní. Za celé Centrum pro mládež Marek Poštulka.